Dámy a pánové, naším prvním hostem je Tomáš Měcháček. Tak je to tu, ne? Dobrý večer. Myslíš, jo? No, to bude mít kameraman radost. Vypadáš jak halíř, víš co, a ta raketa jak ze Smolíku, tak mi to tak ladilo. Většinou mi píšou, že bych měl zhubnout. No dobře, děkuji ti. Pane kameraman, je to takhle dobrý? Jo, hlásíš, že má radost. Já prodávám balónky teďka. Prosím tě. No a? Počkej, já jsem zapomněl. Řekni ještě jednou, přichází tvůj nejoblíbenější herec Tomáš Měcháček. Dámy a pánové, dovolte, abych jako prvního herce, prvního hosta pozval svého nejoblíbenějšího herce, kterým je Tomáš Měcháček. A prodávám i konfety. A uklízecí firmu máš? Ne, ale dělám si sponzorství s jednou firmou na vysavače. Jo, takže dobře. No prosím tě, a ty teďko hraješ lobbystu Lachmana? Je to tak? V jednom seriálu? Mhm. Teda jako účinkuju, už jsem dohrál. Dobře, účinkuješ na televizní obrazovce jedné skvělé televize. Jak se hraje? Je to taková sympatická figura, ne? No, sympatiák, protiúkol. Ano, je to, vychází to podle ze skutečné osoby, jejíž jméno nebudu říkat, protože by mi za to dali pokutu. A je to lobbysta, no, takže umí komunikovat s lidma a je to šourník. Šustič. Že bychom to nějak ilustrovali. No prostě jako kurevník. To je to správný slovo. To je to správný slovo, ano. A já to můžu, jestli nevíte ještě, jestli jste ten seriál neviděli, což já vám musím ukázku, jestli potom dokoukejte na ostatní. Děkuju. Pane bože, ty jsi skvělý. Něco si přeji. Já to ukážu, ne? Ano, je potřeba, ale ano, říct, že ty seš ty. Já jsem já. A od té doby se nestydím. No, protože jak tam ptám na té teraz, teda. Jak tam hraju na té, pardon. To se stříhá. Ano, to je poutávek. Jak tam hraju, pardon, perfektně na té terase, tak to byla terasa v centru Prahy, jo, a byla zamluvená ta terasa. Ale lidi okolo bydlej. A já tam. Dobrý! Jo, jo. Počkej, ale... Byla prča. Počkej, ale já jsem slyšel, že ty jsi to hrál, ale ostatní herečka, že jsi našla dublérku. Samozřejmě, protože není blbá. Že si najde dublérku. A já, když se mě ptají, jo, a bude ti vidět zadek, jasně, není problém. Ale že budu běhat nahatej. Po terase. Po terase. Za potlesku okolních návštěvců. A před celým štábem, nebo jakože děvčata z kostymérny nebudou mít takový ty tanga, jak máš mít ty tělový barvy, že se někde ztratili, nebo tak, že tom prostě... Jak říkám, od té doby se nestydím. To chápu. A ty jsi věděl, že nebudeš hrát s herečkou? No pak mi to řekli, když jsem tam přijel. Jo, takhle. Že jsem to jako věděl, neudělal jsem. Kde je Eva? Oh. Jasně. A koho ti tam dali za herečku? Jednu skvělou profesionální herečku, no, který nevadilo se slíkat. Umělecký jméno si nepamatuju. A ta byla skvělá. Jo, jo, jo. Ale režiséra, tak jak to chcete. No tak já bych jako si... Chlumča. Já bych chtěl jako, že začneme na misionáře. Takže na Mišáka, jo. A kluci říkají, ty jsi dobrý, že se ti nepostavil, tyhle. A já jsem v životě nebyl dál od erekce. Tam jako je fakt tolik lidí, jo. Protože ona byla fakt krásná. Jo, no moc jí vidět není. Ale na natáčení museli být i řidiči. Najednou. No, chtěli jsme byli v pátém patře. A že jsi neměl trému?
Když ona je taková... Ale já byl tak konsternovaný ve finále, že jsem se fakt jako slíkl a... Hurá! Jo, nemá to úspěch. Já jsem profesionál, jo. Já zahraju všechno. No ne, byl to tvrdý výkon, mně se to jako moc líbilo, ale mě zaujalo, že tady potom, ty jsi říkal, že už se nestydíš, což chápu, ale ty jsi si potom zahrál ve filmu Jak přežít svého muže, kde máš též erotickou scénu a tam jsi se prý styděl. Jsi za problém potom. Režisér byl její manžel a také tam seděl. Máš na mysli, když jsi s Janou Bernáškovou tam? A Ruda u toho seděl, režisér, že jo, manžel. Říkal, ještě chvíli líze. Jako? Máš tady tu ukázku? Ne, to nemá. Tam je normálně... Mě už se potom zablokovalo počítač. No počkej, a tam jsi hrál ještě s Markem Jensem, že jo? Ano. A tam bylo několik milenců Jany Bernáškové. Autorky, a já byl... Literární předlohy. Podle literární předlohy a já byl... A ona vlastně je to podle skutečné události. Jak přežít svého Drábka. A... Mám rád diskrétní hosty. Nevědí, ale teď už asi tuší. Běžte na to, je to moc hezký film. Fakt. Podle skutečné události. A jediná moje postava je jako smyšlená, aby tomu filmu dodala trošku jako pravdy. Jo. Ale jinak, pokud vím, jste normálně s Markem Němcem kamarádi, já mám dokonce kamarádi, fotografie, myslím, že z tu knihy Koloušek od Jany Bernáškové. Jo, my se máme hodně rádi. Jo, já myslím, že tady máme nějaké... No. Ještě tam je, myslím, jedna, kdybyste si nebyli jistí úplně přesně tou podobou. Nebo tím vším, co na té fotce vidíte. Vidíš tu jeho ruku, jak má probudil. Počkej, podívej, jak má namalovaný nechty. No má, no. A menší ruku. Levačka, jo. No to nevadí, no. Nevadí? Ježíš, dobrý, pane, ne, my jsme se dlouho neviděli a... Co taky líbáte, ne? S jinýma chlapama, no. S jinýma chlapama, no, ježiš, dobře. No a takže, a to takhle vás probudila Jana, takovéhle vášně. No. Já přemýšlím, že jsi studoval tu damu, to herectví, jestli si očekával, že to vezme takové konce. To mi bylo jasný od začátku. No ne, protože ty jsi, pokud vím, se stal hercem, aby si měl prázdniny. Ano. A nechtěl jsem být učitel. Tak jsi zbyl herectví. No. Tak učím herectví. A není to pravda. Prosím vás, milé děti, jestli vám budou říkat, že herci mají prázdniny, tak to od roku 92 není pravda. Takže jsi naletěl. No, zase. Ano. No ale pokud vím, ty jsi na to psal i bakalářskou práci, ne? Já jsem, ano, bakalář, dokonce i magistr. Umění. Ne, ano. To netleskej. Ten titul není MGR, ale je to magistr artist, takže to není MGR, ale je to MGA. A co? No, jo. Ano, psal jsem bakalářskou práci a a jejíž jméno bylo Lenost versus Jiskra. A magisterská... To je název a téma. Název. A po čem to bylo? Jak se dokopat k práci. Jako herec. Jako herec. Nebo jako člověk. Protože jsi línej, ale ta jiskra je schopná v tobě zapálit oheň tvorby a... Hurá. To se ti někdy stalo? Mnohokrát. Jo, takhle. A prosím, a kdyby jsi nebyl herec, ty jsi měl záložní plány B? Učitel. Učitel. Maminka je učitelka a vlastně... Jako asi bych byl... Měl jsem přihlášku na pajďák. Ještě si zastal. Já jsem slyšel totiž, že jsi měl ještě taky kvalitní kuchař. Že už jsem potom na damu chtěl zdrhnout a začít se živit poctivou prací. Jako kuchař? Kuchař, číšník. Tanečník. To jsem, já jsem tanečník. Je, promiň, majitel baru? No, spolumajitel, tichý společník, mohl jsem tam chodit a nemluvit. Ano, a nebo jsi chtěl být zloděj aut? To jsem nechtěl, proto jsem přestal. Jenom si tak jako vyzkoušel, jak by se to dalo herec. Já jsem z Ústí, jo, to byl folklor. Prostě všude nějaký. Jak ti to šlo? Nad Labem, to lepší, Ústí. Jak ti to šlo? Hele, cihlou dobře.
Pak když se začalo jako s tou jemnou prací s těma, tak to už mě nebavilo. Tak jsem šel na loutkárnu, aby se něco napisal. To je jemnější práce. Práce s drátem mi nikdy nešla. Ale jo, jednou jsem si vyháčkal, když jsem měl brouka, a tak jsem si zabouchl v litoměřících dveře, protože ve starých autech ze 70. let si mohl z bezpečnostních zacvaknout a zapomenout si klíčky v zapalování. A tak jsem šel normálně do obchodu, koupil jsem drát v zahradnictví, vohl, jo, a ještě šla kolem smažka, tak já jsem řekl, pojď, kdo to vyháčkuje dřív. A vyhrál jsem. Jo. Auto bylo tvoje. Auto jsem měl půjčený. Už dřív teda. Ty jsi ukradl půjčený auto. Svoje. Svoje půjčený auto. Tak brouk ze 79. Říkal jsi, že dneska učíš? No. Co? Na DAMU. Všechno. Většinou jenom divadlo. Jenom divadlo? No, no, no. Ne přípravu do života, kdyby nevyšlo. Ne, ne, to učím své děti. To chápu. Jaký jsi učitel? Stěžovali si studenti, že přísný. Fakt? Uh-huh. Který? Stěžovali si ty, co přijdou v 11.55 na výuku od 9 hodin a ty jsi vytočenej. Nejsem vytočený, jsem nasranej. To je rozdíl. V kolik jsi chodil ty? Když jsem přišel, tak včas. Jako pan Krobot nedával jako moc pozice, jako proto nepřijít. Ano. Včas. Ale tak samozřejmě, že ty ranní předměty, jízda na koni v neděli ráno, nikdy nebyl. To nikdy nebyl. Já se, ne, že bych se koní ubál, ale mám z nich zdravý respekt. Zdravý respekt. Taky bych nechtěl, aby jako na mě někdo seděl na zádech. Ty jsi vlastně šetřil tím, že jsi v sobotu zakalil. Já jsem jako točil na koních, jo, ale to byly filmařský koně, že jo. Ty mají řadící páku. To je jako, ty poslouchají opravdu na slovo, ale jakmile vlezeš na normálního koně, tak vycítíš, že jako vím a chápu, že je větší. No a ty, když ti přijdou studenti velmi pozdě? Tak řeknu, ať jdou pryč. Ty je vyhodíš? No, já je vlastně nepustím dovnitř. Řeknu, běž pryč, protože my jsme něco začali, ty jsi přišel pozdě, já bych to musel kvůli tobě opakovat. Běž pryč, přijď jindy včas. Ani ne, vytočený, jenom nasraný. A oni odcházejí s tím, že to je přísný učitel, pak si stěžují na sociálních sítích. A tak dobře, tak jim říkám, jako, že jsou debilové. Ale to je v rámci hry. Já učím ležů, což je francouzský hra a je to jako zábava a v návodu na tu hru vzdělávací je napsáno, teď když to pokazí, řekni mu, že je debil. No a udělá. No a ty mladší generace už jsou takový citlivější, tak možná, že to budu muset poladit. Ty si nerozumíš se sněhovými vločkami? Rozumím. Dobře. Jak to je? Snowflake Patrol. Ano, chápu. Prosím tě, ty máš ale i dítka 3 a tam jsi taky přísný otec? Hele, ten 20-letý to odnesl, tomu bude 20 za 20 dní. A nebo vlastně, když se to vysílá, tak za týden, za 14 dní. A tomu bude 20 a ten to jako odnes asi hodně. Že tam jsem jako, tak jsem ho měl v 25, takže jsem jako tolik nepřemýšlel o rodičovství, že by si neměl úplně dělat to, co dělali tvoji rodiče, nebo že nemáš házet dětma ve vsteku. A ty teďka ten 4letý a ta 3letý, ty už jsou dobrý. Tam už jako vím, že vlastně se musím držet. Já jsem jako startovací, jako čertík, jo. A oni vědí, ty malí hajzlíci, jako kde ti zmáčknou čudlík. Z nuly na 300 během půl vteřiny. Jestli to nenaučil ten nejstarší? Ale je to možný. Ten jako to opravdu uměl. Ty vole, to bylo. Ale ne, ten jako vlastně je to skvělý kluk, takže si myslím, že jsem to zas tak nepokazil. Co on dělá? Nedostal se na domu. Nedostal se? Dostal. To se připravoval asi, ne? Ne. Já jsem mu řekl, že mu pomůžu. Rád. A tím to skončilo. Ano. Ale že jako ať přijde. A on pak teda přišel, že se hlásit nebude. Ne, že mu řekl, ať se hlásí, ať to zkusí. Tak on to zkusil a etídu s předmětem podlezl skateboard. Což musela být strašná legrace.
Jo, podlý skateboard, jo. No, a hlavně je to skill, že jo. Jo, jasně, to chápu. A prosím tě, já, on je jako fakt šikovný a talentovaný, takže jako myslím, že s tím jako nebude mít problém. A to je to dítě, které jsi zapomněl ve školce? Mám se napomněl všechny. To si to má pamatovat, půl pátá a pět. Ty jsi nikdy nezapomněl dítě ve školce? Já jsem si zapomněl ty děti udělat, víš, takže... Tak počkej, si uděláš, kolik tě? To už mě bude omlouvat jako v Alzheimer centrum, jakože... Já vám to tak přeju, padesátníci, otcové. Pojď se! Já jsem si udělal teďka ve... Kolik mi je? Ve 40, v 41, druhý vrch. A už to jako... Ale ty vole, ty rána... A oni byli hrozně aktivní, když byli ty malí. Nikdy nezapomenu, když Mikulášek se vzbudil a udělal... Víš, to bylo tak krásný. Je to poslední. No, udělal si, kdy naposledy jsi vstal ráno a udělal? To dělám denně. Ještě žiju. Co tě, to jde? No, to je pravda. Jinak s tou školkou jsi to jako neměl úplně jednoduchý. Vím, že ty nemáš rád školky. Jak tam miluju školky. Teďka máme skvělý školky. Bylo, jak tam ale zamykali, moje, kde? Tady to nebyly učitelky, co vychovatelky. Ve školce v 80. letech v Ústí nad Labem, tak co to mohlo být, jo? To byly vychovatelky. A já jsem byl trošku divočejší dítě. Jak se to projevovalo? Útěky ze školky, nedisciplinovanost, neposlouchání povelů vychovatelek, nebyla... storování, hážení grapefruitů. Grapefruit se říká, ano. Ano. Zároveň jsi ta generace, která měla už čím házet. Jsme si ten... A v obrázky byly terče. Ano. A kdo rozbil sklo, vyhrál. Počkej, ale maminka byla učitelka, ne? Maminka byla učitelka, teď zas učí, protože samozřejmě je v důchodu, ale učitelé nejsou, tak jí poprosili, aby nastoupila znovu. Já myslím, že to trošku ilustruje tvé dětství, ten lísteček, který napsala tvoje učitelka tvé mamince a stálo na něm. Renato, nech si ho tam chvíli, nebo ho zabiju. Tuhle gumičku střelil Rusínovi do oka. Vyřiď to s ním, ale až doma. Já ho nechci mlátit. To byl lísteček tvé učitelky? Takhle, já jsem jako chodil na jedničku v Ústí, tam jsem trošku zlobil. Tak se moje třídní dohodla s mojí mámou, kolegyně dvě, abych nemusel do zvláštní školy, že si mě máma veme k sobě na 22. No a tam jsem od půlky druhé třídy chodil a měl přímou zpětnou vazbu. Stal se s tebe vzorný student? No, vždycky tak na prvních 10 minut hodiny. Ano. A pak jsem střel... No, ano, prostě jsem byl... Tehda teda ADHD nebylo. Takže se říkalo, že jsem z divokých vajec. Hezel neukázněnej se říkalo za mě. Ale vlastně to bylo furt to tež. No. ADHD zní líp. Ale já myslím, že nejsem ADHD. Já myslím, že jsem byl fakt jako sígr. A puberta se projevila jak v tom případě, když jsi jako hele, už alej střílel? Ani myslím, že tolik ne, protože já jsem plaval. Takže to byly dvoufázové tréninky od 6 od rána a pak od 3, takže já jsem jako vlastně přišel domů a šel jsem spát. Takže ta puberta se projevila třeba až tak kolem... Ty jsi vyplaval. No, až tak kolem 18, když jsem přestal plavat, tak jsem začal vzdorovat. To bylo to období, kdy jsi měl pocit, že násilí je legitimní prostředek? Hele, to si kolikrát myslím furt, ale... Já vím, to jsou ty malí děti. No, nebo spíš debilové, jo, kolem. Ale teda, vidíte zase, to je normálně terminus technicus. Ale, no protože, že jo, nás ve škole i rodiče mlátili, když si neposlouchal, nerozuměl si, abys to pochopil. A teď, když prostě, teda tehda, dřív, když někdo se mnou nesouhlasil, tak jsem byl schopen, jako, tak jak mě naučili, komunikačně... Mu to vysvětlit. No, a pak, jak jsem začal dostávat přes držku, tak jsem toho nechal. Pochopil jsi, že to není komunikační není to, prostředek? Je to jako hloupost. Ano, že prostě lepší je se s ním domluvit. Ale někdy facka lepší mnoha slov. To říkal Masaryk. Chápu, byl jsi takový... Něco takového říkal. Fakt,
Je lepší vzít někoho cihlou, ne? Nebo něco takového. Masaryk, vzít někoho cihlou. Jo, fakt, to nebudeme teď googlovat. Ale tohle... Hele, bude, sedí to na něj. Tohle bude na Instagramu. A on fakt říkal, že v boji za pravdu můžeš někoho vzít i cihlou, nebo tak nějak. Četl jsem to vlevo dole. Jo, tak to jo. To je opravdu. To ti věřím. Prosím tě, ale ty vypadá, že jsi takový otec tyran vůči dětem, ale ty jsi založil takové sdružení. Taký tyran, já jsem nejlepší táta na světě. Já jsem jejich oblíbená hračka. Co děláš? Jako co hračka? Co chtěj? Co chtěj? No, tati, pojď sem, jdi tam, udělej kotrmelec. Teďka většinou říkají, nech mě bejt, teda. Jo. A říkal jsi 4-5 let, že je dětem, jo? 3-4. Matilda teďka má období vzdoru a ona se dokáže... To je 3 let, to je normální, jako... Dětský vzdor. Na tom se dovíš, jo. Nech mluvit zkušeně. Promiň, mluv. Co máme Matilda za vzdor? No, období vzdoru, kdy prostě pochopila, že může říkat ne. Jo, a je to ženská, tak to říká furt. A ona normálně, když ji chci oblíknout, tak ona prostě se změní v tekutinu. Já ji kolikrát zvednu, jenom abych to viděl. Umeme být. Ledová královna bude později, neboj. Ale... Tam mě umí, ty vole. Umí tě. A všechno jí odpustím a doprošuju se o její pozornost. Takhle ty to má. Takhle kouká, přesně. Mě to učila. Tak to máš krásný. Prosím tě, já jsem slyšel, že ty jsi začal i podnikat, krom toho, že teda vedeš tady kroužky pro tatínky. Ano, máme s mojí Klárkou obchod s balónkama, provázkama, Wuhu.cz, psáno vo-o-o-ho-o-o. To je Wuhu! To je ten zvuk, když odevřeš lahev proseka. Můžeš mi říct, v čem podnikáte? Hele, je to Creative Concept Store, jsou tam balící dárky, oslava, šatičky, konfety, mám nejlepší nafukovací balonky a strašně se těším na léto. Koupil jsem bombu za 35 000 helium a budu normálně na Jiřáku, protože to máme v Mánesce u Jiřáku, obchůdek, máme i e-shop samozřejmě, a budu sedět a nafukovat balonky pro děti, takovýhle. A máme žraloky, takovýhle žraloky. To jsi vždycky chtěl. Nebo jednorožce. A úplně mě to tak baví. Já kolikrát nemáš to dávám zadarmo. Protože ty děti mají radost. Co? Nemáš těch dětí málo, když tě tak slyším? Jo, vlastně jako vždycky jsem jich chtěl 8, ale to jsem jako se přecenil. No to fakt nemám. Už je, už jak vy ženský to dáváte? Já jsem teďka s dětma týden doma. A chodím spát jako s nima? A vždycky ještě vyhraju? Jak vy to dáváte, ty vole? Jsou nároční, jo? Jsou skvělí, ale jsou furt. Já mám normálně AirPody. Zapínám si to ticho. A my máme takový jako, bydlíme 3 byty nad sebou, vlastně všude jsou 2 děti. A vlastně dveře na chodbu se nezavírají. Protože bys furt chodil otvírat, protože to je prostě průchodí a furt jako lítají děti. Takže někdy máš doma 6 dětí, někdy vzácný moment nikoho. Je to skvělý. A proto jsem začal dělat to sobodo pro mámy. Mm-hmm. Jak se ptal, což je vlastně program na podzim a zimu a jako takové to ošklivé jaro, když je ošklivo a vidíš ty táty, jak v sobotu dopoledne mají ty děti, aby si mámy mohly dospat nebo jít někam na proseko, teda na snídani s kámoškama. Jasně. Tak já jsem vymyslel sobodopo pro mámy, což je, že mámy dají děti otcům a ty přijdou ke mně a my tam kravíme. A já vždycky řeknu, tak představte se, základní pravidlo je, že se do toho těm dětem nebudeme motat. Jo, do první kapky krve. Tady máš. Každému dám třeba, když vidím, že potřebuji, že je sobota ráno, že jo. Kyselý okurky, malý pivo, vývar. A třeba jsem měl odšťavňováč. Jo, ale takový ten šnekový, ten pomalej, co nepálí vitamíny. Za 10 000 jsem si ho ten kráku. Před lety, jo. A počkej. A to nejvíc baví děti. Odšťavňovat jabka nebo cokoliv. Pomalu, rozumíš? Ty máš strach, že přijdou o prsty. Oni to vědí, takže je to baví. Nikdo ten žus nepije, ale jenom...
A největší zábava pro děti je, když je tátové tahají v bednách na stěhování. Do kola, že jo? No. A normálně takhle, a je to velký prostor, většinou my jsme měli vzletnou, to byl 100-metrový prostor a tam prostě ve prostřed jako opičí dráha a po závodech se jede tady ty zápretěky v děbňách. No. A prostě taháš ty děti a oni ještě takový mají balonky a házejí je po sobě, jakože to je vlastně bitva. A to je skvělý. A nevěřil bys, když takhle, a to by říkalo pár kolegů, jako co tam se mnou byli, jak ti jako začnou bolet takový svaly, který neznáš. Jo? Jo. Protože takhle taháš a prostě ty spodně prdelní svaly, taky ty vlákínka, to bolí za 14 dní. Strašně. A ty si hrát, hraješ s dětma, že jo? Miluju to. Já vím, že máš... Cizíma. Jste pryč. I když ty děti jsou někdy hodně kreativní, co to bylo za tu holčičku, co chtěla zapalovat auta? Mně přišla taková roztomilá hra. Já mám totiž ještě nějaké představení s Jiřábkem a Bauerem. Sešli se tři a stalo se. A v tom představení se stane přesně tohle. Je to venkovní představení a jediná scenografie je auto, kterým přijedeme. Uh-huh. A řekneme dětem, že umíme úplně všechno. Jediné, co neumíme, je vybrat si, co máme dělat. A ptáme si jich, co máme dělat. No a jedna holčička říká, zapalte to auto! No a základ improvizace divadelní je, že nesmíš říct ne. Ano. Tak jsme řekli, kdo chce být oheň? No a teď obsadíme ty děti a oni dělají oheň, ty jiný dělají hasiče, jako je to takový interaktivní. Jasně. No a pak jsme našli tu jednu holčičku, jak v autě, našla sirky. A... tak jsem zavolal vítr, že tam je... Takový ty děti, co vlastně i v divadlech to je, nebo možná i tady, takový ten, co chce komunikovat, vlastně to všem kazí, protože je hyperaktivní. Tak moje maminka, učitelka říkala těm hyperaktivním funkci. Jo? Jasně. Takže tam tady ten kluk tam furt, a pojď sem, ty budeš vítr. A on, no, co mám dělat? Utíkej. A duj. A on prostě obíhal to náměstí v Budějcích, to velký. Migal tam a já, až zapískám, tak přijď. No, já jsem si to domluvil. Zapískám, on přiběh, tu holku odved. Perfektní to bylo. Ježíš, to je dávno, ale... Prosím, a ty máš co za auto? Tehdy jsem měl Nissan Maxima QX. Takový mafiánský japonský auto. Říká, ty jsi měl i své vysněný auto. To jsem si koupil potom. Starou Carreru. Poršáka, takovou tu žabku. A s tím taky hrajem tady to představení. A první číslo, co máme, je, že Jeřábek vystupuje ze zadu toho auta. To je fakt takový malý auto. On je takový, a já jsem mu nenaučil ten fígl s tím jako sedačkou. Takže to je jako na 5 minut strašná legrace. Mě. A s tím bavíte lidi a jezdíte po rukou. A s tím bavíme děti a vlastně jak to takový, jako že děti si většinou řeknou, že máme zahrát třeba Karkulku, nebo Shreka, nebo Star Warse. Tak já, kdo chce být Star Wars? A teď se to tam tak jako rozeberem a většinou vyrobíme les. Takže tátové dělají stromy, nějaká máma zajíčka a pak vemu nějaký dítě a dám to tomu tátovi a řeknu, to je veverka. A oni si házejí, ty tátové. A na konci řekneme, děti, kdo má nejstatečnějšího tatínka? A vždycky někoho přivedou, že jo? A on musí, že jo? Dáme mu bírej overall, řekneme, běž pryč. A teďka nedávno chtěli... aby jsme zahráli Harryho Pottera, tak jsme ho zahráli, no a nebo nějakého černokněžníka, tak já jsem řekl, děti, tamhle to je ten, jak se jmenuje, ten zlej, Voldemort. Víš se tohle? Jo, třešně zrály. Rudý třešně zrály. Voldemort Matuška. To by mi zajeřábe. A rozdáme dětem 100 vajíček. Řekneme, že to jsou zaklínadla. A táta je daleko, jako schovává se někde ve křoví, tam se oblíká do toho overalu a na daný povel ty děti jako začnou abrakadabra po něm házet, že jo? Ale na daný povel. A ten daný povel je, že mezi tím, co rozdáváme vajíčka, uklidíme všechny ty kostýmy, co vyndáme z toho auta, nasedneme, zatroubíme. To je ten signál. Děti se rozeběhnou a my odjedeme. Děláte to skvěle. Já ti děkuju, někdy přijdu. Tomáš Micháček. Můžu se postavit? Můžu se postavit. Dobré.
teď už nesmím mluvit, že jo? Můžeš. Jak moc? Já jsem si dal 3 kávy. Mlčím. Jenom, jo? No teďka. Teďko.